Jo, mikrofon tady se vlastně ta Jiří Barnát a Antonín Štěpánek prohráli jste s dvojicí Locma. No, za jaký to byl zápas, jak jste to viděli? Byl. Prostě to bylo strašně těžký a soupeři neskutečně podávali, vlastně jsme ani jednou nebrejkli. Měli jsme několik breakbullů, podle mě čtyři, dvakrát, tak pět dokonce, no. A první se sám nepovedl, dvakrát jsme si prohráli servis. Jednou mu, jednou Barnyho, měli jsme letka 0-4, oni do toho nastoupili dobře prostě, takže to bylo těžký a byli jsme bojovali, měli jsme nějaký breakbully, jak jsem říkal, se nám nepovedli, oni měli taky breakbully. Dostali jsme to do té breaku, který jsme zahráli líp a super té breaku, prostě to je o štěstí a i o tom, že oni to zahráli fakt dobře. V tom druhém setu už jste to říkali, že jste měl několik breakbullů, nakonec se nepovedlo ani jeden proměnit, došlo to do tie breaku, co rozhodlo v tom tie breaku druhého setu? No, v tom tie breaku jsme zahráli jako fakt dobře, jsme zareturnovali a nějaký prolazy tam byly a dobře jsme zase vyjdovali, šli jsme přes první servis. Takže tam jsme zahráli jako my fakt dobře a oni zase naopak super tie breaku zahráli oni no, dobře, jakože my jsme jako my moc líp toho udělat nemohli. Tam stalo právě v tom super tie breaku, tam jste chytili myslím šňůru 6 míčků, které vydal soupeř. No tam prostě se stalo to, že hnedka první balo nějak jsem si, oni se nějak podrželi servis myslím, nebo já nevím kdo podával, oni podávali, oni takže si podrželi servis. Pak jsme podávali my, dvakrát smůla, trefil kick z volej, který se dal zahrát. Pak další balon jsem hrál jako docela dobře přes střed a Péťa zahrál prostě volej a prase těsně na síť, takže jsme měli 0-3 hned. Pak dva servisy, nechutný, nešlo hrát prostě a pak další balon 0-6 a už těžký no, prostě to se nedalo už skoro otočit s těma tam koberci. Máte plán do budoucna, co vás teď čeká, nemine v nejbližší době? Tak já teďko nejdu do na Neride hrát, ten další future. To máte, už to se ptal asi předtím, ale znova. Taky no, taky na Neride jsem zjistil, jsem se dostal jsem poslední v kvaldě, takže tam určitě půjdu na kvaldu a zkusím vlastně něco urvat, no.